děravou patou mám horečku zlatou. Nazdar, už jsi tě dlouho neviděl. No a ty tady je koule. Má hlava je pár. Nazdar, čau. Už jsi tě dlouho neviděl, kde jsi byla, prosím tě. Kde jsem byla? Ty jsi nebyla nikde právě. Čau, Hančí, už jsi tě dlouho neviděl. Čau, ahoj, publiku. Ahoj, já jsem Jirka, ahoj. Čau, ahoj. To je dobrý, nazdar, ahoj, to bych taky dobrý, čau, Chláďa, nazdar, čau, ahoj, ahoj, nazdar, oslovenče, nazdar, ani nestávej, Jarouško, dej si tohle, čau, nazdar, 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 a to se svědělo, yeah! Přátelé. Ale já jsem převlečený, Jarošku, tak... Ne, hele, pohodě, jako já dopiju kafe. Já si jenom vezmu boty. Hančí, máš foťák? Foťák mám. Já taky. No nádhera. Tak, nazdar. Plzeň, to je ono. Cože budeme? Mohli přeskočit? To jsme mohli, jo. Ty, to je asi akce, nazdar. To je zase akce, je to zase. Odpěla chvíli. No pojeď! Tak jedem. Co tam nacvičuješ? Co tady nacvičuješ? Tak jedem. A pak se přes ty pláně vrátíme a zpátky na hranici. Jsme v Reichu. To je Reich tohleto. Uf, je krás. No, okay. Tak to je teda legáč. Běžka nejde strašná dřina, to není žádná prča. Sypiš. Hloušná podpína v CNC kilometry. A za náma boží dár. Vezmu to okolo, jo, radši. Ro. No, na zahančí už jsem tě dlouho neviděl. Bachaj, teď nespadne ještě. Tak na vaše zdraví. Jo. Ach jo. No ne, to už je to, se bude konec. Tak co s váma, bando? Jdeme na výlet. Jdeme na výlet. No, jak se tady boříte? Úsměv. No proto. Tak na to se napijeme, sakra, pojďte. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na jestli budou mít hosty. Čau, Ali. Bylo mi ctí a národně svátkem. Tak to na pančitele.
Ale není problém, kdybychom se neviděli zase, tak... Tak se nahmletáme. Uvočního... Nevolno od knihy. Jídenská cesta. Konec konců nevolno je od čepce. A to je prosím jídenská cesta. Paní, měj se krásně. Užívej si praničku a na 14. se uvidíme. Čau, ahoj, ahoj, ahoj. Bylo to fajn. Čau. Ahoj. Zlaté pluty, nebo se budu.